Takže zdravím lidi a vás vítám u dalšího videjka, dneska to je 15. part na hru The Last of Us Part 2. Skončili jsme vlastně tady, jak jsme tady byli u těch dveří, jak vlastně jdeme do ty nemocnice pro ty léky, nebo pro ty věci, pro tu Jaru vlastně, jak má zraněnou tu ruku. Takže tady jsme skončili s tady tím klukem, ale je to holka. No prostě, pokud jste neviděli, koukněte teda předešlý díl, děkuju. Jo? Takže jdem. Tady asi už nic nebude, že jo, tady je páska, ale to nepotřebujem. Já si tady vyrobím zatím tadyto. Uděláme si možná, no, asi ne už. Necháme to takhle, stačí. No a můžeme jít. Ajaj. No tak tady to je. No tak teď to bude masakr. Tady má to projdeme takhle, pojď. Ty oni jsou snad všude, tyjo. Raz, dva, tři, čtyři. Čtyři tady jsou asi jenom. Tak to by se dalo lidi, ne? Čtyři lidi. Jakoby čtyři ty. A tady jsou i klikaři a na ty potřebuji kudlu, takže jako co teď? Ty jo. Jedině na tu zbraň vyrobit tlumič, jako to je jediná věc, co mi napadá, trefit ho prostě takhle, že jo, a nemám vůbec kudlu. No. Jako to je můj jediné jako naděje. Jako nic jiného by mě nenapadlo ani, jo, ale vlastně já mám... No vlastně tady to, že jo, jasný, já mám tady tu kuš. Bych jako mohl udělat tak, a to si ty, že to je. Takže jako možná s tím, kdybych trefil, jestli by to šlo. Když nevím, jestli to zabije na jednu ránu, ale tak uvidíme, uvidíme, prostě jdeme. Tam jsou ještě další, tady je další. Nevím, jestli to... Hezky, tak jo. OK, tak na jednu ránu to sundá, tak to je dobrý. To je dobrý, to jsem nečekal, že tady to udělá na jednu ránu. Tak. Tady jsou jich víc dokonce, nejenom dva, tady už jsou jich víc těch. Vezmeme si zpátky, to se mi líbí. OK. Děkuju za informaci. Takže ještě dva. A to je tady ten, aha. Co teď? S tady tím co? Já nevím. Oheň, že bychom na něj použili? Ohýnek, že jo? To je jako moje jediná rada. Zdrej, to jsme nechtěli udělat tady takovou. Kurucinál. Kde je? Ne tady, aha. Tady se neprocká. Pacha. Aha, tady je ještě Titans. Ajaj. Ne. Tak. Dobrý lidi. Jo, zvládli jsme to. Bylo trošku... Bylo to trošku náročné, takže jsem moc nemluvil teď, jelikož to fakt jsem se soustředil.
Jo, nevím, no ten oheň jakoby, nevím jestli jako byla nejlepší volba, spíš se to měla si hodit granátek a asi by to bylo lepší možná, tak to je jedno, prostě jdeme dál, nebudem to řešit. Let's go. Fuck this building. Agreed. To já jsem se lek, že už to spadne. Takže kam teď? Tady jsou šrouby, šrouby. Nemám rád tady tu tmu a potom nic nevidím. Konečně, ne? A je že vzduch. Konečně vzduch, konečně světlo. A přímo ještě do vody, no. Jsme celý mokrý teď. Nedá se svítit. OK. Konečně, to možná stíháme ještě. Možná ještě zachráníme. No to je on. Cool, Lev. Let's not tell the others about what happened. I don't want Yara to worry. You're a good brother. Co tady je napsaný? Ne? Či nás vede. Do you regret shaving your head? You're not supposed to have regrets. Lev. Co tady? A co šlo špatně, aha. Kam teď jako? Pomoc mi trošku. Trošku mi poraď. No, tady asi těžko, tady jsme prošli. Já se furt točím dokola. A já musím někam jít takhle, ne? Kde jsi, kámo? Jo, jsem, jasný, jasný, jo, jo. O, nějaký časopis. O. No a víte moc střelní zbraně. Jo, tady. Toto si koupím, výroba zapalných nábojů a výroba munice LED lovecké pistole, jo. To jo, to beru. Takže já si můžu vlastně vyrábět náboje do lovec, tak to je dobrý. A tady hořlavý náboje, to asi zatím ještě ne. Již jako taky se bude potom hodit třeba časem. What's backgammon? I'm gonna go in the front door, grab the stuff, come right back. You're staying here, yeah? Yeah. Okay, to, počkej, jako, kdo tam je, kdo tam je? Já nechápu, jako, kdo tam je, jako, to jsou asi naši lidi, že jo? Jo, to jsou možná asi naši lidi. Jo, tak bychom se nakonec šli sem, jo, teda. Jo, vlastně, jasný. Vlastně oni jsou tady ty lidi, co šli pro ty zásoby sem taky, takže jakoby oni jsou tady ty naše lidi. Tady je vlastně ta Nora, ne? Kterou jsme tady zabili do, v té nemocnici. Počkejte, to je druhý den, ne? Yes. I'm a wolf. Don't shoot. It's me. It's Abby. Abby? It's Abby, shit. She alone? Open the gate. Jsem sám. Ta sama. Děkuju ti. Hey guys. Jesus, you swim here? I both got fucked. I need to grab some medical supplies. I'm doing a thing for Isaac. We're moving all these assets to Isaac. What does he need? I can't talk about it. It's something away from the fob. Well, everything's getting moved out and packed up. Take a look, see if anyone's got what you need. Hey, is Nora around? Yesterday she said she was shipping out here. Just left the last transport, but she'll be back. Okay, thanks.
No tady to je druhý den, že jo, vlastně lidi. Takže tady vlastně je ten, ta část, že jo, s tu Ellie, co jsme hráli, že vlastně tady zabila tu Noru, že jo. Takže tady přímo je Nora, a, nebo ne? A nebo to bude až potom, jakoby, až potom, když tady už nikdo nebude. Možná to až potom, ale vím, že přijde Ellie sem, že jo, a zabije tu Noru, že jo. Jo, že tady jsme hráli za Ellie. Yes? Kdo na mě kouká, tak ví, přece turima jsme přišli, že jo. Turima jsme přesně šli, koukejte. Tady jsme byli, tady do těch dveří jsme šli. Tady jsme přišli, o Turima. Yes, tady. A potom jsme tady se plížili, vlastně to byl s náma i ten, ne? Nebo ne, to jsme byli sami. Nebo ne? Jo, sami jsme byli. Jo, tak to bude asi až potom. Jako jak už, jako my asi budeme blíž, až tehdy sem přijde. A to vlastně tady ta Nora ještě bude. Uvidíme, jdeme. Hey. Abby. Jo. They got you out here too? Yeah, what a haul. I need some medical supplies. Can you put me where I'm supposed to? Abby. Just checked in with Isaac. He wants you back at the farm. Let me talk to Isaac. Talk to him in person. You're going back with the next shipment. Sorry. What are you doing? She's been AWOL since yesterday. Hi, hi. Give me your hands. No. Shit. Tak to je v prdeli. Na sefu. To v prdele. You're gonna dislocate your shoulder. Nora. Well, I never thought I'd see you on Isaac's bad side. You find one at the aquarium? I talked to Manny. I need some medical supplies. Why? What happened to him? Compartment syndrome. Bashed forearm. You're not treating him, are you? Mel. We don't have a lot of time. Jesus. Most of these supplies have been packed and shipped already. What? We haven't cleared out the lower floors yet. Would they have what I need? Yeah, probably, but... it's rough down there. Děkuju. I'll be fine. You get caught. I had nothing to do with this. Okay. Alright, come on. Tak to vlastně bylo až potom. Compartment syndrome. Fuck. Yeah. Boy's lucky he's dating a doctor. Well, doing okay? Fine. She was so fucked up after Isaac talked to her. Isaac talked to her? After he found out you left base, Isaac interrogated all of us. He was rough on her. Did anyone talk? No. Hey. Nora, where are you two going? To grab Abby. Boat's ready to head out. Well, I still got boxes on the third floor. Can you two bring them first? Boat's pretty full. Come on, I don't want to be here all day. Fine. Thanks. You cool. They're gone. And you're okay? Always. No, teď čeká asi jenom hoďka života, asi cca. Přijde Ellie sem. So what's Owen's plan once Mel gets... Hold up. Co je? Ticho. All clear. Right. So, what's Owen's plan once Mel gets that arm off? He's been talking about Santa Barbara. He knows that's all bullshit, right? God, I feel so bad for Mel. Yeah. Me too. All right. These floors have the ICU, the trauma center, and a few surgical suites. Sounds perfect.
There's a reason we haven't touched this area yet. It was ground zero for the whole city. Where they brought the first infected before anyone knew better. It's gonna be overgrown to shit. Awesome. Ecoute. May your survival be long. May my death be swift. See you back at base. Soon, I hope. Yeah. Děkuju. OK. Takže vlastně teď nám vlastně Nora jakoby ukázala, nebo spíš řekla, jako kde jsou nějaké zásoby, že při nějakém dolním patře vlastně to jsme nemocnicí, takže tam asi bude nějaká nějaký jakoby ne výdej, ale něco jakoby prostě budou tam prostě nějaký asi sanitky tam budou, tady to možná a tam vlastně půjdeme, takže jsem zvědavej a vlastně jasný, no, takže tak. Tak aspoň, že nám pomohla trošku, ale bez tak Noru teď čeká utrpení, jelikož za chvilku přijde Ellie, že jo, protože pokud víte, no, pokud víte, tak vlastně já hraju, jakoby, nebo tady to, jak hraju za Abby, vlastně, tak to se děje v tom stejném čase, co jsme dělali předtím za Ellie, jakoby ty 3 dny v Seattlu, že to je jakoby ta stejná, jakoby to, jakoby stejná část, ale jenom za Abby místo za Ellie, takže teď vlastně přijde ona, no, na řadu. Takže jsem zvědavej. Ale nevím, jestli to vůbec, nevím, jestli to zjistí, nebo jestli to asi, ona to asi nezjistí, ne. Jednotka intenzivní péče. Ona to vlastně nezjistí, že vlastně umřela ta Nora, že jo, ne, nezjistí vlastně. Nebo možná jo, nevím. Ale já si myslím, že ne. Což vlastně ona tady umře v té nemocnici, že jo, ještě a to všichni budou pryč. O, co tam máš? Dopis. Dva náboje, proč by ne? On to tady rychle prohledáme. A půjdeme tam. Za to tam nebude tak ostrý, jak říkala, já si to fakt nepamatuju. OK, takže jdem dovnitř, jo? Takže tady začíná ta sranda. Tady jsou spory, aha, No tak tady bude nějaký bloudr určitě nebo něco. Nebo nějaký klikeři. No fuj, tady to vypadá. What the fuck? OK. No tak snad to tady přežijem, no. No, ještě teď mi začne blbnout to světlo. Tam něco? Nic. Děkuju. To by bylo moc jednoduché, kdyby to bylo tady. Já jsem si taky upřímně myslel, že to tady nebude. Takže jako nic novýho. Tady nějak rychle prohledáme, protože nechce se mi tady úplně že hledat to, protože mám všechno plný, ale jako nějaký lutečky. Jenom na rychlo a jdeme sem teda. No. Ajaj. A tam něco je. A víš, že to je to elektřinu. Kurník. Tady musí mít nějaký generátor nebo něco, ne? Chirurgie. No tak to je ten dobrý na tu ruku, ne? Oh shit. Tady jsou dva klikery. Tady to můžu otevřít? Ne, zamčený. Takže oni jsou tam shit. No tak to je v prdeli. Tak to je v prdeli, tyjo. To si myslel, že už... Ale dělej něco, Abby. A to, že máš takový svaly, tak nic z toho. No. To trvalo, tyjo.
jsou všichni naštvaní, jako oni to všichni slyšeli, ale nemůžou si otevřít dveře. A protože jsou zamčený. Počkejte teď, jak je otevřu, no. Budou všichni na mnou. To je masakr. Tady by mohly být i plno prášku, že jo, když je toto. O, jen to řeknu. Když tohle, jakoby, že jo, nemocnice. Už se mi hodily nějaký prášky. Tak já už nevím, co mám dělat. Tady, jo, jasný, takhle, jsem, že jo. Yes, jsme tady. No asi, on by nám pomohl, no. A vůbec ani nevím, kde je ten kluk. Kde vůbec je, tyjo, kde se zašívá. O, náboje, ty se ho budou hodit určitě, tomu věřím. No, to vypadá slibně. Dobře, tak já první si udělám zbraně. Vylepšíme si zbraně. A co si vylepšíme? Tady ta zbraně je taková dobrá, tak si můžeme vylepšit. Stabilita. Bych chtěl něco na sílu spíš. Něco, co by... Tady možná, tady to poškození dáme. Dáme poškození. Okay. Už si nic nezlepším, jo? Dobrý, to asi nedělej. Nic, zlepším, to je jedno. Ale aspoň to poškození ty brokovnice. To se nám bude hodit, takže já tu brokovnici se asi radši vezmu. A vyrobíme si na to ještě tady ty. Dobrý. Tak jo, vlastně, ty já tu někam pryč, já musím zapnout tu. Ach jo. No, zapni to. No, jako je to zaplý, ale co tál? Tady něco, nějaký pojistky, jo. Yes. No, řekla to úplně stejně jak já. OK. Teď by to mohlo fungovat, ne? Zmáčkne, že jde to. Aha. Děkuju. Shit. No, mají otevřený vrata. Všechno slyšej. Tak. Tak to by bylo. Teď ty klikery udělám takhle jako potichu, ať mám klid. Tak. No asi. Tak, aspoň dva se mi vrátili. Jdem sem, koukneme se, co je tady, nějaký zásoby. Plno lékárničky, jo, tak to si doplním, protože to se mi hodí. Momentálně teď. A tak, vezmeme. Tady máme prášky, to jsem čekal, že tady budou plno prášku. Já si asi všechno vylepším naplno. Ať můžu sbírat zásoby, tak. Jo, jo, je tady dost. Jak nečekaný, ne? Jak nečekaný. Prosím, ne. Děkuji. Děkuju, nic se není. Já mám prášku 59. Rychlejší pohyb při míření, no, musím jak. Ale tak musím to vylepšit, že jo. A to vylepším. OK, jdeme se kouknout sem.
Hej, to vypadá, že to je prázdný, ale prášky jsou tady. Jak jinak? No, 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 to je sosolek. Oh shit. Slyšel jsem dobře, nebo tady byl někde ten? Ten velký. To ne, to je jenom generátor. Tak jdem zpátky. Mám takový pocit, že tady někdo bude. Prášky musí být, to by nebylo ono. Kolik už mám? Ne, ještě potřebuji jeden prášek. Jsem si mohl vylepšit. Jesus. Jsem, že jo? Ne, jsem ne. Tak já jsem si myslel, že jo, ale... Tady je co? Nějaký papír, tady to dobrý, nebudem to řešit. To tady je toho hodně, tyjo. Asi jsem, že jo? Sanity příjem. Já si myslím, že asi jsem mám mít. Jasně, ale odkud vezmeš co a kde co? Že jo, že tady nic není, tyjo, skoro. Mám nějaký parkoviště, ale možná tady je nějaká sanitka, ne? Nebo je vevnitř něco? A tady, tam je sanitka, koukneme se. Tam asi ne. Hm. Tak pojď, koukni se dovnitř. OK, koukni se. Kde to je? Yes, a je tady? Koukni se. Jo. To tam. No to je ono. Ještě živý odejít zpátky k němu. Aby jsme mohli slavit. Ajaj, co to? Oh shit. A co to je? What the fuck? A to zdrhej. Pozdrhej, ty vole. Pozdrhej. Tak to je masakr, co nás to honí? Co to je? Zdrhej, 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 zdrhej. Dobrý. Kámo, tak to je masakr. To je masakr. No tak to, usekni mu hlavu, usekni mu hlavu. Dobrý. Tak to je masakr tady to. No tak to se děkuju. Tak to musíme zabít.
To masakr, no. Tak to jako bude tady to makačka, ale. Už, jo. Co to je? Aha. Takhle vzniká stalker, aha. No, že mám náboje. Zdraj. Nevím kam. To je ten velký hajzl. Zdraj! Ty vole, to je masakr tady to. Zdraj. Ty vole, to je masakr tady to. Kde jsi? Kamo, zdrhej. Ale zdrhej ti říkám. Tak to je masakr prostě, já už něco mám na něho použít za zbraň. A že vůbec netuším. Dobrý, už, že by. Yes. Uf. No. Děkuju bohu, tyjo. To byl největší masakr tady to. Fakt děkuju, tyjo, že máme za sebou všechno. Pozbíráme si tady věci, protože jsem teď hodně vystřílel toho. Takže jako náboje se mi budou hodit jako... Ale vidím, že tady docela jako nechali nějaký, takže... Yes. Takže tady oni... Jasný, tady máme plno věcí. My se ještě kouknou někam. Tady jsme vlastně byli, že jo, takže musíme jít tam. Tam byl masakr, no, ale tak dali jsme to, že jo. A ještě tady půl někdo je. Vezmeme si ještě jednu lékárničku, když je tady ještě jedna. Dobrý. Tak to by bylo. Tak. No, jako rychle to nějak prolutujeme a asi jdeme pryč. Tyjo, to bylo zase masakr, no. Tady další náboje, proč by ne? Musíme ukázat, kam mám jít. Čemu musíme jít tady nahoru. O, já si radši nechám gunu, tyjo. Že zpátky za tam tím. To už 34 minut, jo. Tam hodně dlouho trvalo, tyjo, sejmo tam toho debila. Shit. Teď jsme, tyjo. Čo by to nějakou tyč nebo něco? Čím je můžu mlátit, jako já nemám nic? Ale to jak mám jako udělat? To nejde. Nejde se uhýbat. Ale sudej ho!
To nesundáš. Nesundáš, jedině ze zbraní. Musíš ze zbraní osundat. Odkuď, odkuď, kde je? On ani nevidím, tyjo. Tady byl. Hurá. Hurá, můžem se radovat. Že bych sem ho dal. No to je no. To je jako jo no, je to na hovno všechno tady. Jsou tady aspoň nějaký náboje ještě pro mě, děkuju. Bych byl šťastný, by tady nějaký byly. Což asi ne, co? Ale kažem na to, prostě jdeme pryč, tyjo, tady se zdržuju potom. Kde to jsme? Jo, parkoviště nějaký. O. Dobrý. Ne tady. Ty. Tady se procpi. A jdeme ven. Už vidím světlo boží. Hej, hej. They're all looking for you. What did you do? Nothing. I told you to stay put. I couldn't. Your friends are all over the place. Did you get the stuff? Yeah. Now we just need to get the hell out of here. No, tak radši běžte. Za to nemusím já jít zpátky. Máme tam člun, takže ještě lepší. My jsme přišli přímo sem. To je dobrý. Hey Alice. Hey. You want a pet? See her now if you want. Is she gonna be okay? Yeah, actually. Hey. They're just kids. I know. What happened to us? Maybe we stop looking for the light. Maybe. Možná, jo. I'm gonna go
check on the girl. Okay. No, tak nakonec je to, ale nemá ruku. Zase jo, Abby, zase máš ty sny. A tak to tam nevypadalo, ne? To je divný. Tyjo, tady do těch dveří snad už, tyjo, postupujeme po 50. Třetí den v Seattlu. Jasný. To jsem zjavit, co dělala Abby ten třetí den, protože to vlastně Ellie v Lysim zabila toho ovna v třetí den, že jo, jasný. Jo, to zabila ovna vlastně, s tu Mel. Jsem zjavit, kde jsme byli my vůbec. Bowen? Just me. What are you still doing up? I was changing Yara's bandages. Can't believe she's on her feet already. Yeah, well, scars are tough. What are they fighting about? Oh, fuck you, Yara. I wouldn't leave you behind. Love doesn't want to leave Seattle. Owen invited them to come to Santa Barbara. That's his very Owen. I figured you'd have talked him out of going by now. Actually, I'm going with them. But not if you come. What? What the fuck? For your little act with these kids. But I don't. There's nothing to fall for. Isaac's top scar killer suddenly had a change of heart. Nothing to do with Owen. Right? I haven't always done the right thing. You're a piece of shit, Abby. You always have been. I'm done with you. You want to do right by these kids? Get out of their lives before you screw them over, too. No. Fuck. Abby? Shirt. Are you okay? How's your arm? It's better than it was this morning. Lev coming around? He will. Yeah. Would you mind helping?
helping me look for him. He was pretty worked up. Sure. Takže to je náš úkol, jo? Jdem hledat. Jdem ho hledat, ach jo. Proč musím všechno dělat já? Proč? Ale to je namakaná lidi, ta jebi. To je jako masakr. Lev! Tady to pískání mi chybělo, no. Pehnusně pískání. Jo, nedělej. Nepískej. Should he be worried? He needs to focus on his own safety right now. What could happen to her? Sometimes parents are held responsible for their children's sins. But our mom is so devout, she'll probably be fine. Are there options for helping her? He can't convince her to leave. No one could. I'm more worried of what she'd do to him. Lev? Lev, I'm sorry. Lev, come on out. Lev! You know, I wonder if he saw this. That the Lev. Sharks. Lev here, kde? Sharks, but hates the ocean, huh? He really opened up to you. We bonded over our shared fear of dying. He said you were brave. He's a liar. You hear that? Lev? Lev! Hey, it's okay. It's okay. She just wants to play. Hey, girl. What you got there? She won't hurt you. Okay, watch. Go get it, girl. Ještě hodíme? Teď si hrát, jo. I think she wants you to throw it again. Okay, one more time. Hodíme to takhle přes to. Dobrý, jdeme dál, víte co? You wanna try? That doesn't seem like a good idea. No má je to hoď, ne, neboj se jako. She's not going to bite, right? Nope. I promise. No, hoď to. Proč bych rád šel, takže radši jdeme. Lev. Kam mohl jít? Hey, do you think maybe he could convince your mom? If she saw him like this, she'd strangle him with her bare hands. How much did he tell you? Not much. I heard some of your people calling him Lily. Jo, no, ale vlastně Lily, prostě holka. Ne? For a long time, I didn't understand why he was questioning the laws, the traditions. When he explained to me how he felt inside. I told him he had to keep it to himself. I was hoping he'd snap out of it. He seemed fine for a while. But then he shaved his head. Like one of the men. It was suicide. Is that when you ran? First I screamed at him. I hit him. I was so stupid. Yeah, I have an idea. Why don't we find something to cheer him up? Come on.
Tebe lidi, nebo já už nevím. Why do you think he did it now? Shaved his head, I mean. Last week he got assigned his role in the community. He wanted to be a soldier like me, but they decided he was to be a wife to one of the elders. It's tradition. Poor kid. So? Where is Santa Barbara? It's in California. Where's California? Okay, so look, this is Seattle, and this is Santa Barbara. So don't need to let go of the coast, though. Our island? It's too small to see, but it would be up here. So far. Yeah. Kousek, možná za rohem. Ok, jdeme tady koukat na mapu a radši jdeme, už tady začí 51 minut, tady mám natáčení, takže já už jako budu za chvilku vypínat. This is cute. Jo, takhle zaklepu, jasný. No. Keep looking. Koukneme dál. Tady ne. Jo? Vypadá zajímavě. What about this? It's perfect. Smells wrong. No. You're a good person. You don't know me. I know enough. Abby, will you stop stealing my stuff, please? I'm sorry, I didn't realize you owned everything in the aquarium. Yeah, well, my aquarium. My stuff. I'm just kidding. Take whatever you want. You can't. Have you seen Lev? Yeah. He's down that hallway. Can I talk to you? I'll catch up. She couldn't tell I was joking. I suck with kids. Yeah. They really like you, though. So, coming to Santa Barbara, right? I can't. Why? You know why. We can figure this out. It's too late. No, it isn't. Look, I know. I know it's a fucking mess. I know. But we can choose to be happy. Co se stalo? Co on se zabil nebo co? Ne. On utek. What's he doing? He's going after her. After who? His mom. She's gonna kill him, Abby. Is the boat ready? Not yet. How much time do you need? A few hours. Fuck. We'll head him off. We'll grab a boat from the marina. Hey, she just had surgery. I'm fine. How else am I gonna find him? I'll go with you. Owen? They're heading to the fucking island. Exactly. I'm not gonna let her go by herself. Actually, you are. I can help. Yeah, by staying here and fixing the fucking sailboat. Get your priorities straight. Yara, let's go. Aha, takže takhle to bylo. Takže vlastně oni šli pryč za tím Levem, že jo? Nebo za tím Levem, nebo jak se mu říká. Šli za ním a oni tady byli ty dva a vlastně za tu dobu, co tady byli jenom oni dva sami, tak do toho akvária přišla Ellie. Jo, tak to bylo asi tak. Asi jo.
Takže uvidíme příště. Lidi, tady to končuji, máme 55 minut a 10 sekund momentálně natačený. Takže... Takže tak. Takže já už to tady utnu, takže pokud se vám video bylo, budu rád za like, odběr, popřípadně sdílet. Takže vy si užijte zbytek, ne, budeme pokračovat příště, těším se, jak to dopadne, protože mi to fakt zajímá a vy se zatím mějte, užijte si zbytek krásného dne a zatím čau.